Je tenhle trailer anglicky? Protože sorry, ale Prsteny moci jsou dost špatný i v originálu. Nebo spíš takhle, budí dost nedůvěry i v originálu. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Tady. My brother gave his life hunting the enemy. Gamescom. Okay. His task is now mine. Porývače Lotr trilogie se na to ale vůbec netěším a je mi to jedno. Jsi předtím byl tak pozitivní. Kolem jedné věci, Algernone. No ne, tak pozitivní, ale docela. Aspoň ne tak negativní jako všichni. Ours was no chance meeting. Not fate. Nor destiny. Ours was the work of... Hrozný, jak si člověk jako na jednu stranu si řekneš třeba i ti, že to vypadá docela OK, ne? Tadyhle ty záběry aspoň a prostě tyhle ty věci jakože ty kostýmy třeba tyhle věci. Ale když se člověk okne na Lotra, tak je to úplně... Nevypadá to OK, p***o. Vypadá to prostě hůř než Lotr. Something greater. Of us, every one must decide who we shall be. I am not the hero you seek. Whatever it was you did, be free of it. A přijde mi, že s těma barvama je to lepší trochu. Že to nevypadá tak plastově, jak vypadalo v těch prvních trailerech. To je pozitivní. Ta hudba je úplně taková, já nevím. To je zase něco, co Lotr prostě úplně zničil, takže už je to jakože se to nedá. Prostě člověk má u Pána prstenu zafixovanou v hlavě tu hudbu z původní trilogie a prostě přesto nejede vlak jako a ty neuděláš lepší hudbu. Je jedno, kdo jsi, prostě je to fyzicky nemožný. One thing we can do better than any creature in all Middle Earth. Jako jo, aspoň tam nespěne. A teď to přijde opět. We stay true to each other with our hearts even bigger than our feet. We can survive this. You and I. Hej, to je tak divný, já mám i z toho posraného rapu, jenom díky tomu, že tam jsou ty herci z Pána prstenů víc úplně tolkienovský vibe, než tady z toho traileru. Jsem zničený s tím Pánem prstenů, pomoc, ty vole. Já nevím, jak dokážu vůbec recenzovat ten seriál, tak abych nebyl úplně automaticky nefér. Tempest in me. A to já docela čekám, Salami, že až ty ví, jak se z toho poseru, ale tak vsteky možná. Ne, já nevím ani prostě, ono to nevypadá tak špatně, ale to je spíš nějaká generická fantasy, prostě na plus minus, která bude celkem OK. Podobně jak Kolo času, když vyšlo na Amazonu prostě. Ale... Ve finále prostě, když potom člověk začne číst ty knihy, tak je to úplně, oh my bože, ty knihy jsou tak neuvěřitelně skvělý. A teda Kolo času navíc nemá ani... Třeba... A jako, vlastně Válečnice Galadriel, už třeba jedna věc se mi přijde úplně, proč to měnili? Teda... No to je. You have fought long enough, Galadriel. Put up your sword. Without it, what am I to be? S
prostě jako tajemná čarodějka je to úplně tak zajímavá postava. Proč z ní dělat úplně generický s mečem? Já nevím, ty vole, takových postav je miliona jedna prostě. Jestli za pět sérií asi, že jo? Chci dát tam za miliardu dolarů, tak bych byl v klidu. Jo. Já si nemyslím, že to bude vypadat nutně až tak špatně. Kor teď to vypadá to líp než dřív, určitě. A ono to bude OK aspoň. Já tomu dost, jako, já věřím tomu, že to bude tak strašný, ale jako... Jo. Že reálně, já si ani nemůžu představit, co by se v tom seriálu muselo dít, aby se nenašli lidi, co to budou nesnášet úplně na beton. No právě. Hodně lidí odsoudilo ten seriál dřív, než vůbec vyšel. A mi přijde, že jako ten názor už nejde spravit. Že tam prostě je jedno, co se v tom bude dít. Prostě to už jsou lidi, kteří prostě na beton to budou nesnášet. Je úplně jedno, jaký to bude. Ani se na to nepodívej, dej. Na ČSFD prostě odpad a dobrý, že jo. Ale nejhorší je, že čím díl uběhne času, tím víc úplně si říkám, ježišmarja, já začínám spadat úplně, ne do téhle skupiny přímo, ale jako moje víra v ten seriál klesá prostě. Už si připravuju diskoment k recenzi, nice. Černý elf, 0 z 10. Jako Sandman je hezký příklad něčeho, co udělalo gender bending a race bending prostě úplně všech postav. Vyčkat, je to. A stejně většině lidí to prostě evidentně nevadí, že jo? Jako, najde se pár lidí, co tomu dali fakt nízký hodnocení a nejspíš by to mělo 80, kdyby se... I když ono to má v druhý půlce tak trošku problém, mi přijde, že jako... Ty, když dojdeš do... Když doděláš non-stop, mám pocit, že tam je i ta finální scéna, možná na začátku té šesté epizody, že jo? Kdy prostě porazí toho prvního. Tak je to úplně takový to, tyhle dojela jedna dějová linka a ta druhá prostě není tak zábavná, což není ani v tom komiksu prostě, to je jako hádám nevýhoda tý přesný adaptace, že jo, prostě u těch, jo, ty sběratelé jsou docela zábavný a tohle, ale prostě speciálně tyhle dva díly, no, který jsou v těch modrých číslech, že jo, když se tam představují nějaký ty nový postavy, tak sorry, ale oni prostě nejsou až tak zábavný jako ty předchozí a celkově, že jo, ale pak jsou tam ty sběratele a Corinthian se vrátí na scénu a zase to nabere grády, že jo. Tak dva slabší díly, no, se člověk neposere, že jo. Takže, ale tady podle mě tenhle seriál hrozně jasně dokazuje, že dobře, najdou se lidi, kteří budou negativní prostě kvůli tomu, že z postav jsou gejové, z postav jsou černoši, z chlapů jsou ženský a tak podobně, ok? Určitě. Ale když to napíšeš dobře a jsi tak nějak věrný té adaptaci, tak to stejně vytrvá, jakoby, a prostě si to dobíde aspoň to solidní hodnocení ve finále prostě od většiny lidí. Většina lidí ještě není úplně tak zdegenerovaná, aby prostě jenom to jeli se Amazon za to může tak trochu sám. Zaplacený lidi do diskuzí, kde si hrají na tolkienologii, celkově jejich postoj humbuku kolem seriálu, proti němu poštovali lidi, kteří ho předtím nehejtili. Jo, no, proto jim přijde na hlavu řešit tyhle věci před vydáním seriálu. Lidi stráví se hádáním o něčem, co ani nevyšlo. Lidi stráví prostě hodiny hádám nebo něco takového. Přitom to může být fakt dobré, nebo pak fakt špatné, že to hned zapadne, jako Ghostbuster 2.16. Měsíc hádání kvůli volovině, na kterou si nikdo nespomene. Jo, no. Samotný autoři, co dělají rozhovor, se obhajovali dementním způsobem. Jo, no, oni si protiřečí i v těch... Pán Prstenu je taková rakovina, čím víc vidím rozhovorů s těma autory... A to je to? To má Detvan pravdu. Já mám pocit, že všechny moje jako antipatie k tomu seriálu a to, proč úplně nemám už žádný očekávání, jsou vlastně kvůli tomu, že ty rozhovory s těma autorama jsou tak neuvěřitelně cringe. Oni si prostě protiřečí během jednoho, ty vole... rozhovoru, prostě řeknou něco jako my neplánujeme vůbec nic měnit samozřejmě, ale pak druhou větou řeknou
my jsme chtěli vylepšit a updateovat prostě Tolkienovo dílo pro moderní dobu a je taky, takže nic neměníte nebo měníte všechno. What the fuck, evidentně měníte věci, tak proč teďkon ty vole, je těžký být v tom PR rohu pod nátlakem vedení, zároveň fanoušků, podobný věciček najde. Jo, já určitě, já to chápu, ale prostě kej by radši drželi hubu všichni. O oh, můj bože, to je, tak bylo hezký. Rozhovory se politika, celkově je to rakovina. Je to tak? Ty rozhovory, to je a nejhorší, ty vole. Já tak nemám rád, když prostě... A třeba tenhle trailer, on prostě není nějak špatný. Jako, co můžeš tak moc mít proti tomu? Jako, je to takový úplně, jo dobrý, je tam sice válečnice Galadriel, jo, já nevím, můžeš hejtit tady ty zbroje nebo něco takového prostě. Ale jsi takovej, tak trochu, vole, k***t prostě. Ale ono to nebude... Kdyby někdo v Amazonu nemohl přežít, že Tolkien snaží vytvořit realistický svět, ani z toho musí dělat seriál. Jako, ale... Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.